Jasně, ten jezdí na té T6 nebo tam někde, já už nevím kde. Jo, jo, jo. Společnosti KŽC doprava ze směru Praha hlavní nádraží. Pravidelný příjezd 9 hodin 22 minuty přijel ke třetímu nástupišti na třetí kolej. Vlak zde jízdy končí. Prosíme, vystupte. K odchodu z nástupiště použijte výhradně podchod. Aby tady knop, tak je tady dobrou noc má milá, vole, jenomže je tady ta praštěná, šílená, nemám slov, andula. Inis. Už se valí holka jedna. Thank you.
Budeme hádat, co to je za stanice, jo? Když tak mi to pište do popisku videa, do komentářů. Číslo 1581, Rakovnický rychlík, společnosti KŽC doprava ve směru Rakovník, pravidelný odjezd 9 hodin 36 minut, odjezd od druhého nástupiště ze čtvrté koleje. Prosím, ukončete nástup, vlak připraven k odjezdu. Ve směru Praha hlavní nádraží, pravidelný odjezd 10 hodin 1 minutu, odjezd od třetího nástupiště v první koleji. Prosím, ukončete nástup, vlak je připraven k odjezdu. 1 minutu. Jak na to hlásí, ne? 1 minutu. Spoždění osobní vlak číslo 10-10-10-10-10 společnosti České dráhy ve směru Karlštejn odjezd od třetího nástupiště. Lidi, kdo nenávidí Andulu, napište do komentářů 100% anti-Andula, jo? 100% anti-Andula. Upozorňujeme cestující, že z technických důvodů není na informačním zařízení Pragotron uvedena cílová stanice vlaku.
žádáme cestující, aby pro příchod vlaku použili podchod na nástupiště.